Ouje, oh yeah. opět je čas na párty. Byl jsem pověřen, abych vám vyřídil, že druhá Omaigo Bleskovka proběhne dne 15. prosince od zhruba 18 hodin. Přesnější harmonogram vidíte vpravo dole a na něm to nejdůležitější je, že registrace končí precizně v 17.30, takže prosím do té doby se registrujte, případně se odhlašte. Důležité prosím, během registrace napište do kolonky Nativ Alphabet váš účet na KGS, abychom se poznali a všichni věděli, kdo je kdo. Systém turnaje, jestli bude přímo pavouk nebo skupiny a tak dále, bude záležet na počtu lidí a turnaj se uskuteční jenom v případě, že bude více než 8 hráčů. Veškeré informace a odkazy na registraci a tak dále najdete pode mnou pod videem, tak tam můžete mrknout. Turnaj bude opět probíhat na KGS, bude se hrát s přímým handicapem a čas bude pravděpodobně 15 minut náhlá smrt. Určitě vás zajímá, co můžete vyhrát za ceny a jejich celá řada. Ceny budou pro první čtyři hráče, kteří si postupně budou moct vybrat, jestli chcou jednu lekci z Omega, nebo jestli si vezmou jeden z Omajových výtvorů, podložku pod myš s námětem Hikaru Nogo, anebo odznáček s námětem Hikaru Nogo. Turnaj to bude teda především přátelský. Oh god, bude během tohohle turnaje streamovat, takže je to taková předvánoční uvolňovačka. Teoreticky na téhle akci také měla proběhnout dražba prvního vějíře, vějíře, který vládne všem vějířům, co oh god vytvořilo, ale pro malý zájem si touto dražbou zatím nejsme jistí. Každopádně doufám, že se přihlásíte v hojném počtu a užijeme si spolu opět kotel zábavy. Mějte se a přijďte.